Sponzory jezdeckého magazínu Equit TV jsou Česká jezdecká federace, Centrum přívěsů, Farnam, Energis, Equichannel, Jezdci.cz, Kamír a Wolf System. Vítejte při sledování jezdeckého magazínu Equit TV. Dnes se nejprve podíváme na Ptýrov. Tam se konala jediná letošní velká cena v rámci českého skokového poháru za umělého osvětlení. No a poté se přesuneme do Zduchovic. Tamní areál hostil republikové mistrovství kategorie pony. Na 15. až 17. srpna bylo naplánováno již 7. kolo českého skokového poháru 2014. Po druhé se v letošní sezóně o seriálové body bojovalo na kolbišti v Ptýrově u Mnichova Hradiště. Avšak na rozdíl od květnové velké ceny Kolína, konané tradičně v neděli odpoledne, byla tentokrát vrcholem celých závodů noční velká cena Ptýrova, která odstartovala v sobotu od 21 hodin pod světly reflektorů. Celkem 31 dvojic změřilo síly v základním kole s překážkami na výškách 145 cm. 10 z nich pak pokračovalo do finále, jehož start byl stanoven na 23. hodinu. V úvodu závěrečného klání však došlo ke kuriózní situaci, jelikož přesně ve 23 hodin sepnulo automatické zavlažování kolbiště a způsobilo drobné potíže s osvětlením nad arénou, což si vyžádalo krátké zdržení. Dále již vše probíhalo podle plánů pořadatele s cílem, aby soutěžní program skončil těsně před půlnocí. Jako první vstoupil do kolbiště belgický jezdec Michael Piem na koni jménem Pontyboy. Ze základního kola si přinášeli 8 trestných bodů. Dvojice chybovala na druhé překážce dvojkombinace a celkem si k výsledku ze základního kola přičetla ještě 4 trestné body. Další dvojicí, která postoupila do finále noční velké ceny, byli Jiří Papoušek a Lisa. Základní kolo absolvovali s jednou chybou. Finále jim ale vyšlo skvěle, velmi pěknou jízdu dokončili s čistým kontem a ve skvělém čase 54,39. Pro Jiřího Papouška však závod tímto neskončil, neboť jej čekal ještě jeden start z Kornádou K. Josef Pařenica, který se letos prezentuje ve velmi dobré formě, byl dalším jezdcem, který postoupil do finále hned se dvěma koňmi. První z nich byla Klisna Sarachsan, s níž dokončil základní kolo bez chyb. Stejně tak v finále se této dvojici podařilo zajet čistě a díky času 59,85 se ujali průběžného vedení. Jediná žena v týrovském finále, Denisa Bittnerová, sedlala svoji stájovou jedničku Klisnu Vanessu 5, byť původně dala větší důvěru pro bodování do pohárového žebříčku a dále S, s níž chybovala v základním kole dvakrát. S Vanessou přicházela ze základního kola zatížená 4 trestnými body. Hned v úvodu parkouru bohužel přišla smolná chyba na překážce číslo 1 a celkově to tedy pro Denisu Bittnerovou v sedle Vanessy znamenalo 8 trestných bodů. Smůla se nevyhnula ani Tomášovi Lomskému v sedle New Denstra, který ze základního kola postupoval s čistým kontem. Tentokrát však již chyboval v samotném závěru parkouru na poslední překážce. Navíc inkasoval jeden trestný bod za překročení stanoveného času a konečný výsledek byl tedy 5 trestných bodů. Reprezentační dvojice Zdeněk Hruška a Kaláta byli další čistí ze základního kola. Chyba ve dvojskoku, stejně jako u belgického jezdce na Oxeru s číslem 5B, znamenala 4 trestné body a nakonec 6. místo. Také Vladimír Tretera a Quentin 6 v základním kole nechybovali. A nechybovali ani ve finále. S čistým bodovým kontem a časem 62,38 se zařadili na průběžné druhé místo za stále vedoucího Josefa Pařenicu, který se v tu chvíli připravoval na druhý start s Kaledou. Ještě před ním ovšem byly na startovní listině další dvě bezchybné dvojice ze základní části soutěže. Aleš Opatrný v sedle Zandýra ve finále ukázal, jak jezdí ti nejlepší z nejlepších. Čistá jízda v bezkonkurenčním čase 50,88 vteřiny vynesla Aleše Opatrného rázem na první místo průběžného pořadí a bylo jasné, že takový výsledek se bude jen velmi těžko dohánět. Jiří Papoušek s Klisnou Kornádou K chyboval až na posledním skoku, ale i kdyby nepřišla, na vítězství by to nestačilo. Na Opatrného se Zandýrem totiž ztrácel 8 sekund.
Posledním, kdo mohl ovlivnit konečné pořadí a odsunout Aleše Opatrného z vedoucí pozice, byl zmiňovaný Josef Pařenica s Kaledou. Nicméně hned po absolvování první překážky bylo o vítězi rozhodnuto. Právě na tomto skoku přišla první a zároveň poslední chyba uvedené dvojice. Se 4 trestnými body v čase 55,01 se s Kaledou zařadil na 5. řádek výsledkové listiny a se Sarah San skončil 2. I to je však pro něj historicky nejlepší výkon v českém skokovém poháru, němž doposud na stupních vítězů vždy chyběl. Pro Aleše Opatrného již 3. letošní pohárové vítězství se Zandirem znamenalo díky nazbíraným 42 bodům posun na vedoucí místo v průběžném pořadí celého seriálu. Stříbodovou ztrátou je 2. Denisa Bittnerová a na dalších 2 příčkách jsou shodně z 35 body Jiří Skřivan a Jiří Hruška. Tak samozřejmě Zandiro je trochu koukavý kůň, myslím si, že v základním kole jsem se s tím trochu prál, malinko viděl trochu stíny, tak se jich trošinku bál, ale myslím si, že potom v tom finále už to bylo úplně bez problémů, fungoval jako hodinky, poslouchal mi na všechno, tím mi to strašně ulehčil a po prvních 2-3 skokách už jsem věděl, že pravděpodobně chyba nepřijde, protože skákal ve skvělé formě a dotáhli jsme to do konce. V tuto chvíli opouštíme noční Ptírov a spěcháme do Zduchovic na zmiňované republikové mistrovství kategorie pony. Letošní mistrovství České republiky pro děti na pony v parkourovém skákání a v drezuře se uskutečnilo ve dnech 15. až 17. srpna v jezdeckém areálu ve Zduchovicích u Kamíku nad Vltavou. Již v sobotu byla známa jména drezurních vítězů v kategoriích dětí ve věku 8 až 12 let, byť se všechna slavnostní dekorování uskutečnila až poslední den. Ve dvouklové soutěži na pony s kohoutkovou výškou hůlkovou do 135 cm vybojovala prvenství Karolína Weissnerová s dráčkem. Druhá byla Sára Vingrálková v sedle Bohemia White Boye a s těsnou ztrátou na ní na 3. příčce skončila Karolína Čermáková s Tedim. Na pony vysokých do 148 cm se nejvíce dařilo Janě Táboříkové s Rikim Jenna. A již 2. stříbro získala Sára Vingrálková, tentokrát sedle Lipton Kite. S Lipton Sinajem se z bronzové medaile radovala Barbora Vaňková. Drezurním vrcholem bylo nedělní 3. kolo kategorie dětí ve věku 13 až 16 let na pony do 148 cm. Tato soutěž byla vypsána jako 3-kolová a do posledního kola nastoupilo celkem 5 dvojic. Michala Pavlisová a Holsteins dirigent lehce zaváhali pouze v 2. kole, kdy předvedli celkově 5. úlohu v dílčím pořadí. První kolo jim vyšlo výborně a zajeli 2. nejlépe hodnocenou úlohu. V 3. kole pak obdrželi 3. nejlepší známku a průměrný 64,806% stačilo na bronzovou medaili. Tereza Lipavská s Jurášem 12 dokonce po 1. kole vedla. V 2. kole se jí tak nedařilo, ale známkou 65,975% v kole 3. se opět vrátila mezi nejlépe hodnocené jezdce. S průměrným hodnocením 65,240% obsadila stříbrnou příčku. Jako poslední v této úloze nastupovala do obdelníku Denisa Vegrichtová a Gillette. První kolo sice vyšlo pouze na 3. průběžnou příčku, ale v kole 2. obdržela od sboru rozhodčích známku 67,928%, což byla jednoznačně nejvýš hodnocená úloha v této kategorii. 3. kolo se jí také podařilo a opět byla odměněna známkou přes 67%. Celkový výsledek pak činil 67,004% a přinesl Denise Vegrichtové titul mistryně České republiky v této kategorii. V nejmladší skokové kategorii, tedy dětí od 8 do 12 let startujících na pony do 135 cm, jsme byli po 3. kole svědky rozeskakování mezi 4 dvojicemi, které měly shodně v součtu po všech kolech čisté konto. První z nich byla Karolína Weissnerová a Baby 1. Podařilo se jí zajet i bezchybné rozeskakování a ostatním nasadila časovou laťku 37,04. Následovala jí Mariana Michlíčková a Liken 1.
Také tato dvojice překonala kurz rozeskakování bez trestných bodů. Nicméně o něco pomalejší čas 38,20 vteřiny ji posunul na průběžné druhé místo. Lucie Melmerová a Moravia Frajer zajeli sice druhou nejrychlejší jízdu rozeskakování, nicméně jednou chybovali a tak nezbývalo nic jiného než čekat na výkon poslední dvojice, která ještě mohla promluvit do celkového pořadí. Tu tvořila Tereza Svobodová a Delmora. Jezdkyně udržela nervy na úzdě a i v této napjaté situaci zajela nejen čistý, ale také nejrychlejší parkour v čase 33,92 sekundy, což pro ní znamenalo zisk zlaté medaile. Na druhé místo odsunula Karolínu Weissnerovou a na třetí místo pak Marianu Michlíčkovou. Děti ve věku 8 až 12 let soutěžily také na pony s výškou do 148 cm. Jeden smolný bod za čas v prvním kole asi hodně mrzel Marianu Michlíčkovou. S koněm Mr. Merlin 5 totiž v dalších kolech již nechybovala a rozeskakování o první místo jí tudíž uniklo o vlásek. Všechna kola mistrovské soutěže totiž dokázaly překonat čistě dvě dvojice a proto přišlo na řadu rozeskakování o zlatou medaili. Štěpán Filip a BAM 2 udělali na parkouru jednu chybu a se čtyřmi trestnými body čekali, jak se s kurzem rozeskakování popere jejich jediná soupeřka. Tou byla Valentína Kuková a Blueberry Walmart. Dvojice si ale v rozeskakování nakonec připsala 11 trestných bodů, což pro ně znamenalo stříbro. Poslední kategorií byli jezdci ve věku od 13 do 16 let na pony do 148 cm. V tomto případě musela o medailistech rozhodovat hned dvě rozeskakování. O bronz se poprali tři dvojice, které měly po třech kolech shodně čtyři trestné body. První z nich byla Denisa Vegrichtová se Snipsy Chipsy. Ta rozeskakování dokončila s čistým kontem v čase 37,22. Další dvojicí, která bojovala o bronz, byla Valentína Polachová a Marshall. I jí se podařilo překonat všechny překážky rozeskakování bez chyb, ale pomalejší jízda je zařadila za Denisu Vegrichtovou. Posledním, kdo mohl promluvit do boju o bronzovou medaili, byla Tereza Lipavská a Kačenka 1. A tak se také stalo. Tereza Lipavská zajela čistou i nejrychlejší jízdu v rozeskakování a s časem 33,19 vybojovala bronz. Poté již přišlo na řadu rozeskakování na zvýšených překážkách o zlato. První nastoupila Kateřina de Jagerová s Best Simply s bojem. Bohužel jednou chybovala a její čas byl 41,88. Poslední dvojice Vanessa Toušková s Melisou 4 zvolila pomalejší tempo a vsadila takzvaně na jistotu, což se jí vyplatilo. Dokončila rozeskakování s čistým kontem a stala se mistryní České republiky v této kategorii. Stříbro si odvážela Kateřina de Jagerová a bronz získala Tereza Lipavská. No a kam vyrazit za koňmi příští víkend, to se dozvíte z následujících pozvánek. V jezdeckém areálu školního statku v Humpolci vyvrcholí letos již 49. ročník tradiční soutěže v jezdecké všestrannosti a v soutěžích spřežení pod názvem Zlatá podkova. Stane se tak v rámci třídenních závodů konaných od 22. do 24. srpna. V Humpolci se divákům představí více jak 130 koní v sedlových i vozatajských kategoriích, včetně divácky oblíbených pony soutěží a také v ukázce soutěže ve zručnosti ta úklády. Nedílnou součástí akce je i nedělní dopolední průvod městem. Více se dozvíte na www.zlatapodkova.cz. Ve stejných dnech jako v Humpolci se bude závodit i v Ostravě Staré Bělé, kde od pátku do neděle probíhají parkourové závody zařazené do Českého skokového poháru. Nedělní velká cena Ostravy se stane již osmým kvalifikačním kolem tohoto extraligového seriálu a EquiTV bude vysílat živě na www.equitv.cz. Podrobnosti o programu najdete na adrese www.českyskokovýpohár.cz. O víkendu slavnostně zahájí také světové jezdecké hry v Normandii, kam se chystá i štáb EquiTV. Nezapomeňte proto sledovat naše internetové stránky a zpravodajský portál jezdci.cz, kde pro vás budeme připravovat žhavé aktuality. To nejdůležitější z dění na českých i světových kolbištích pro vás shrneme již v příštím jezdeckém magazínu EquiTV, jehož premiéru tradičně vysíláme ve čtvrtek večer. Těšíme se tedy brzy opět na viděnou.
Sponzory jezdeckého magazínu Equi TV jsou Česká jezdecká federace, Centrum přívěsů, Farnam, Energis, Equichannel, Jezdci.cz, Kamír a Wolf System.